Čau, tady Ready a dneska jsem se stal maskotem českého hokeje. Jo, fakt, nedělám si z vás vůbec srandu. Stal jsem se maskotem českého hokeje. Byla to krásná neděle, plná vzpomínek a zážitků, na které si budu pamatovat až do dneška. Vy si připravte něco dobrého k snědku, něco dobrého k pití a my můžeme jít na video. Jak jsem se k tomuhle vůbec dostal? Byla taková krásná středa kolem 2 hodiny. Napsal mi jeden známý pan trenér, že ahoj, mám pro tebe nabídku. Tak jsme si potom zavolali, pan trenér mi nabídl nabídku na neděli, že potřebují pomoc, že nemají maskota, že maskot jim onemocněl, původní borec, co to měl dělat, jo. Jsem řekl, tak jo, tak já to zkusím. Takže šel jsem do toho, úplně v pohodě. Přijel jsem na stadion, bohužel z toho nemám videa, jsem se oblíkal do kostýmu a podobně. Přijel jsem na stadion, šel jsem do kanceláře a mě zaučila jedna hodně hodná holka, nebo zaučila, no prostě mi řekla nějaký pokyny a tak jsem šel do kostýmu. Jo, takže oblíkání, chlapi. Chlapi a holky, jako ta hlava, kámo, ta smrděla. Jak třeba, asi znáte hokejisti, znáte asi hokejové rukavice, jak vonějou, že jo, smrdějou. To určitě znáte, takže takhle nějak voněla třeba ta hlava maskota. To je jako velká část borcům, co dělají toho pukáťuka, jakoby třeba na různých akcích Eurohockey Tour a podobně. Tak mi fakt jako musím zatleskat, že se v tom potí a podobně, protože já jsem v tom byl třeba dohromady, nevím, vždycky jsem tam byl třeba v tom půl hoďky. Já jsem byl spocený, já stekl jak čokl, jakože fakt jako extrémně. No, takže tak nějak, pak jsem šel na led a tam jsem se vždycky s dětskama fotil a tady už můžete vidět teda krásný sestřih videí, kde jsem se fotil a potom na vyhlášení s dětma. Byla to fakt super zkušenost a vy si užijte tento sestřih videí, jak jsem si hrál na blbečka. Já vám děkuju, že jste se dostali až na tento konec tohoto videa, že jste zhlédli toto video. Bylo takový kratoučký, ale bylo to trošku do téma zase hokeje. Že jo, já dělám pomalu téma už jenom hokej,
potom nějaký filmy ještě mám v plánu, ale mám další věci v plánu, ale to si už necháme na příště. Díky, že jste se koukali, pokud se vám toto video líbilo, budu rád, když ho oceníte lajkem a popřípadně dáte odběr. Tak jo, díky moc, mějte se krásně a dejte like.